Připravíme si letní vietnamské závitky a začneme omáčkou Nk Cham. Do vlažné vody přidáme rybí omáčku. Relativně dost, protože na této celé stojí. Bílý ocet. Trošku soli. Třtinový cukr, aby nám vyvážil následnou kyselost z limetky. Přidáme česnek. A nasekané chili. Omáčku pouze promícháme a necháme chvilku odstát. Rýžový papír namočíme do vlažné vody. Změklý papír vyndáme z vody a přeložíme na prkno nebo na útěr. Okamžitě začneme plnit. Začneme krevetami. Přidáme perilu, pak vložíme mrkev, která je naložená v octě, cukru, soli a rybí omáčce. Přidáme řetkev, následně namočené skleněné nudle, salát, trošku okurky a nakonec dáme trochu koriandru a lísteček bazalky. Vše začneme okamžitě balit. Nejprve otočíme, utahujeme prsty, pozor, ať papír neprotrhneme, okraje přehneme, druhý a dotočíme. Závitky vietnamské servírujeme s omáčkou Nk Cham. Přeji dobrou chuť.